jsem si vlastně vybral v 9. třídě na základě toho, že mě zajímal marketing a management, tudíž tohle pro mě byla jasná volba. Obor přímo ekonomické liceum jsem si vybrala proto, protože jsem nechtěla jít přímo na Gimple, kde bych měla tak jako všeobecný rozhled, potřebovala už jsem nějaké zaměření, abych si byla trochu jistá, že tou ekonomikou se chci vydat a měla pak třeba i nějaké uplatnění hnedka po škole. Máme pracovní stáž nebo praxe ve 3. ročníku a každý student si vybere svoji firmu nebo mu škola domluví firmu a vlastně tam jde dvakrát na týden a plní tam různé úkoly, vlastně si tam zažije to pracovní nasazení, spojí teorii s praxí. Já jsem měl třeba hodně zajímavou praxi, protože díky kamarádovi jsme se dostali do jedné z bank, hodně významných, a bylo to velmi zajímavé, protože jsme nedělali všední práci bankéře, ale spíše jsme se zajímali o tu teorii, potom převedenou do praxi, takže jsme měli hodně přednášek. Jsem byla na praxích v jaderné elektrárně v Dukovanech, byla jsem tam na personálním oddělení, kde jsem vlastně se učila personální věci a například jsem se mohla i podívat na účetní oddělení. Škola nabízí také státnici zepsaní všemi 10, na kterou se připravuje už od 1. ročníku a ta potom může pomáhat jako dobrá položka do životopisu anebo také na vysokou školu. Naše škola spolupracuje mezinárodně vlastně s jednou Vídeňskou obchodní akademií a s jednou Německou obchodní akademií. A pracujeme i vlastně tady v rámci České republiky, například s Vysokým učením technickým v Brně. Líbily se mi obory, které tady se můžou studovat. Líbilo se mi, že je to kousek od centra města a chtěla jsem samozřejmě střední školu s maturitou. V téhle knihovně jsme poměrně často, učíme se například tvořit knihovní katalog, ale taky chodíme na praxe do jiné knihovny, například do Moravskozemské. Překvapilo mě, že databází je opravdu hodně, vůbec jsem to nečekala. Ale moc mě baví vyhledávat ty různé informace a zjišťovat, co všechno se může na internetu najít. Bych chtěla na vysokou školu obor žurnalistiky, což si myslím, že je s tímhle oborem trochu aj spojený, protože tam taky budu dále pracovat s informacemi. Tato škola mě poskytuje jak všeobecný základ v ekonomice, tak mám dobré základy i po stránce té jazykové, takže moje další kroky povedou určitě na nějakou vysokou školu a později bych chtěl vycestovat a pracovat v zahraničí. Já bych na naší škole vyzdvihla zejména moderně zařízené učebny, dále výborně zásobenou kantýnu, moderní knihovnické centrum a myslím si, že jak pedagogický sbor, tak taky žáci se snaží vytvářet příjemnou studijní atmosféru. Naše škola má super polohu, protože je kousek od centra města, takže je jednoduché se sem dostat. Výhoda je to, že nemusíme na tělocvik nikam docházet, protože máme velkou tělocvičnu přímo v budově a máme tu super kantýnu a super jídelnu. Obchodní akademie, Střední odborná škola knihovnická a Vyšší odborná škola Brno na Kotlářské nabízí uchazečům studium 3 oborů. Obchodní akademie, ekonomické liceum a informační služby se zaměřením na knihovnictví. Škola se nachází v historické budově přímo v centru Brna. Studenti se aktivně a úspěšně zapojují do řady soutěží, jako je středoškolská odborná činnost, soutěže ekonomické, grafické, literární, dějepisné, matematické a jazykové. Škola je vybavená vlastní jídelnou, kantýnou, tělocvičnou, posilovnou, kondičním zrcadlovým sálem či moderním knihovnickým a informačním centrem se studovnou. Studenti mají možnost zapojit se do projektu Erasmus+, do projektu Firemní praktikum s německou školou v Heilbronnu nebo také do spolupráce s vídeňskými školami. Absolventi mají široké uplatnění v praxi. Řada z nich pokračuje ve studiu na vysokých školách ekonomického a právnického zaměření.